Je důležitý taky říct, že nás čekají tento rok s naším podcastem velké změny. To budeme říkat? To řeknu na začátku. To vypadalo, že už to chtěli My už říct. To je začátek, však už je začátek. Aha, počkej, Jak? ale teď se musíme přivítat, to bylo My jenom jsme do se Reelska. Tak jo, tak se přivítáme. Milí přátelé, já vás moc vítám s naším podcastem v novém roce. Vítám tady Marii Jilkovou. Kubu Hrušku. A Martina Černého. My pro letošek plánujeme takové drobné změny. No drobné. Drobné. Možná výrazné, možná to bude velmi zajímavé, až překvapující. Reagujeme na váš zájem o brněnská témata a chtěli bychom se jim letošním roce významně víc věnovat. Zahloubat se do toho, co se v Brně plánuje, co se v Brně daří, co se v Brně nedaří, protože vy máte informace z nejvyššího zdroje, protože na magistrátu někdy jako o těch věcech jednáte, ne? Ne, tak je potřeba říct, že jsme i součástí toho vedení, protože jsme starostové městských částí, z logiky věci k tomu máme blízko, protože to ovlivňuje život. Nejenom naší městské části, ale podílíme se i na tom rozvoji celého města. Takže my bychom chtěli mluvit. Můžu říct konkrétní věci? Jasně. Chceme mluvit o hale, chceme mluvit o náplavkách, jakým Velké způsobem se ceně, plánujou. družstevním bydlení. Cyklodoprava. Další věc. Jo. Sociální služby, možná jakým způsobem se daří k tomuhle přistupovat. Určitě se Brně. chceme dotknout i školství. Uzavírek a dalších nesmyslů v dopravě. No a vy nám napište, co vás zajímá o tom, co bychom měli o Brně vědět a o čem bychom měli mluvit, abyste vy tomu rozuměli. Jakým způsobem se rozhoduje, nebo jakým způsobem se ty věci plánujou a dělají. Přesně tak. Tak přátelé, já bych vám chtěl říct, že dneska si můžete všimnout jedné zvláštnosti. Jakub se připravil, má v ruce papíry a máme pro vás jedno důležité téma na Chci dnešek. říct, Jakub je dneska extrémně zvadlý. No tak my jsme měli v Kohoutovicích ples, hrozně se vyvedl. Druhý den jsme měli mašťkarní, taky se vyvedlo. A v pátek jsem byl ještě na plese v Žebetíně, takže už toho mám jako tak hodně. A to jsem byl ještě na Kometě, sice jsme prohráli, ale za to jsme si to užili taky. Je skvělý, jako máš výdrž. Kolik tebe čeká plesu, tuto plesovou sezónu? Já zvládnu pouze jeden a to pouze v roli sedící, protože mám ještě po té operaci kolena a asi bych to neměla úplně zatěžovat. Tak nějakým já divokým mám tancem. skoro 6. 6 plesů? Já to jsem ještě Radši ani nepočítal a- nepočítá. Jako hodně. Jako hodně. No dobře. Jdeme na to téma. Já jsem fakt si říkal, že by bylo pěkný podívat se na to brněnské letiště. A já jsem si pro vás připravil takový kvíz. Mě zajímá, jestli máte představu o tom, do kolika destinací se můžete z Brna dostat letecky. Když si prostě na kiwi.com nebo někde jinde dáte, že chcete letět, je mi jedno kdy, je mi jedno kam, ale chci z Brna, tak kolik si myslíte, že je těch destinací, kam se dostanete? Mám to komplikovat? Jakože v létě nebo v běžný? celoročně. Dělal jsem to dneska ráno, takže dneska ráno. Dneska ráno. Tenhle týden, když bych někam chtěla letět, kam poletím, jo? Kdykoliv v blízkých, takže 14 dní myslím, že. Já myslím 2. místa. 4. Mě tam cinká nějak Londýn pořád. Londýn Chtěl bych říct, že to je přesně to, co jsem si myslel, že řeknete, protože já jsem si myslel taky a těch míst je 30. Z Brna se dostanete letecky do 30 míst. Dneska ráno jsem se na to díval. Ty jsi připravený. No tak to ne, no tak je schválně vyjmenuj. Dobře, pak to tam dáme zrychleně. Jenom řeknu ještě jednu věc. Ta cena se pohybuje mezi 1000 a 6000. Všechny. Naprostá většina jsou zpáteční letenka, naprostá většina jsou Nízko. za 4000. Mhm. Dobře, tak já to vyjmenuji schválně, tak jako z legrace dáme vám to tady zrychleně. Takže Madrid, Lisabon, Istanbul, Majorka, Atény, Praha, Funchal, Alicante, Londýn, Antálie, Amsterdam, Fuerteventura, Barcelona, Naples, Tirana, Las Palmas, Malaga, Catania, Marsa Alam, Hurghada, Porto, Rhodos, Heraklion, Burgos, Řím, Milán, Dublin, Korfu, Edinburgh a Tallinn. Já jsem to angličtině, tak jsem to musel překládat, tak jsem se trochu zadrhl, ale tohle jsou všechny destinace, kam se z Brna lítá, ať už je to pravidelná linka, charter nebo nějaká nepravidelná. Všechny tyhle se dá koupit letenka a dostanete se tam, že tady v Tuřanech nasednete do letadla a doveze vás to tam. Někdy je to s přestupem samozřejmě, ale prostě to tak je. Mně se líbí to na ples. To jste mohli použít, když jste jeli do Žebětína. Na ples. Je to v Itálii. Tak to se přiznám, že bych teda vůbec neřekl. Ale to nejsou Já právě linky taky ne. s pravidelným letovým Ano, a řádem, jinak- to jsou chartry, ne? Ne, to nejsou ani čárty, to jsou prostě, tohleto konkrétně jsou prostě vyloženě všechno dohromady. Protože existuje vlastně několik druhů těch letů, jsou vyloženě pravidelný, to je tak, to se trefili, aktuálně to Londýn a Milán a teď nově od března
to vy určitě dobře víte a vy taky, je Malaga a Řím. Na to se těším. Prý se chystá, prosakuje různě na informace, že by mohl být i Amsterdam. O tom se aktuálně hovoří na úrovni vedení města Brna a myslím si, že se bude určitě o tom hovořit i na kraji. A možná už jste to zaregistrovali, ale myslím si, že po nezdarech, jestli si vybavujete, kdy to byl Mnichov a to nevyšlo, tak si myslím, že ten Amsterdam má rozhodně jako větší potenciál. Je to tak, je to tak. Kolikrát jste letěli z brněnského, nebo takhle, když plánujete dovolenou, jakože teďka je asi to období, kdy se ty dovolený plánují, protože na mě všude vyskakují reklamy v televizi, First Minute, všechny možné cestovky si teďka dělají reklamu. Plánujete dovolenou, abyste lítali z Brna? Uvažoval jsem o tom, ale ještě jsem to nikdy nezrealizoval. Takže jsi nikdy neletí, nebo kolikrát jsi letěl z Brna? No, říkám nikdy. Nikdy. Já už jsem letěl několikrát Londýn, No. jenom Londýn, jo, s Rainerem, ale na tu tvoji otázku přiznám se, že to Brno mě na první dobrou nenapadne. Napadá mě prostě Vídeň, Praha, když letím jako někam. A možná dnešní podcast mě posune v tom, že si to Brno tam dám. Já to teda vždycky dělám tak, že si dám vlastně ten okruh, jakoby Pardubice, Brno, Praha, Vídeň. Pardubice taky. Katovice třeba, jsou taky dobrý. Katovice dobrý. Tam se dá jako nastavit ten okruh a je mi vlastně jedno odkud, protože abych byl upřímný, ono z Kohoutovic do Tuřan je to dost podobný vzdálenost jak do Vídně. Jako, jo. Ale to si přehnal. No tak jestli tam máte pořád ty uzavírky, tak chápu, že to vyjde na stejno. Ale myslím si... Ne, tak už to není tak velký rozdíl, když člověk sedne na ten vlak, tak prostě zrovna v té Vídni je to takový jako dost easy se dostat. No tak je potřeba říct, že to letiště zvládneš normálně prostě bez auta brněnský. No. Jo? Na nádraž. No. Jako tak jo, Ubrem, ale ne. Ubrem, no to jo, to je pravda, nemusí řešit parkování. No. Já jsem toho nalítala docela dost dlouho, když jsem pracovala v Praze, tak to obnášelo hodně zahraničních cest. A vlastně jsem byla jako na tu Prahu nějak zvyklá a nikdy mě nenapadlo, že by Brno mohlo být přesně tou destinací, odkud člověk lítá. Ale když jsem se usídlila tady v Brně, tak teďka, když vybíráme dovolenou, tak vždycky jenom z Brna. Je to velký komfort, protože tě tam odveze babička a odjede domů. Nemusíš řešit parkování, nemusíš řešit vůbec nic. Někdy to má takový trošku odbočky, že když letíš do Řecka z Brna, tak letí se z Brna, nabereme lidi v Ostravě a potom letíme do Řecka. Ale tak jo? to, Takže ale to je vlastně taková jedno. trošku smyčka. Trošku. No, já mám pro vás ještě jednu otázku, která s tím souvisí. Tipněte si, kolik lidí přepravilo brněnský letiště v roce, já to mám teda z roku 2023, protože ta informace z loňského roku ještě nebyla jako k dispozici. Tak schválně kolik lidí prostě přepravilo. Protože to je taky zajímavý číslo. To je takový pub quiz, viď? Akorát, že nejsme v hospodě. 1 000 000. To je moc. Jo, tak, Ne, já chci hádat. Tak ještě Já bych řekla 200 000. Jo, tak mám takový hint do druhého kola. V červenci, to bylo loňského roku, to bylo 170 000. Takže to bude 500 000. Takže Martin byl blízko a je to 687 000. To je celý Brno a kousek. Takže víc, no to jsou skoro 2 Brna. A to je 23 a myslím si, Ano, že jsem a- někde zaregistroval ano, informaci, informace, že že to má letiště být otrhlo víc. rekord za 24. Přesně tak. A já mám pocit, že to číslo, to si schválně zjistíme, bylo třeba 980 000, necelý milion. No takže až se k tomu přidají vaše 2 rodiny, tak to bude 687 000, bla, 10. No každopádně to není jako špatný číslo, ale... Ne, mě to překvapilo, že to je ohromné množství lidí. Jako opravdu, jako že to vlastně není málo. Tak ono to totiž koresponduje tím, že taky máme představu, že fakt jsou ty 4 linky, ono jako ve skutečnosti je těch letadel jako 30, na který můžeš nasednout a ty lidi tam prostě fakt frčí. No a tak já vám doporučuji, abyste to fakt zkusili. Jednak ta budova je nádherná. No tam Mně jsem se byl, strašně líbí. ale... To jo, to známe. A když letíš brzo ráno, to je taková specialita mých dětí, který si hrozně přejou, aby jsme lítali v noci nebo brzo ráno, protože mají tu dovolenou spojenou s tím zážitkem, že stáváme v tu noc a jsou úplně zmačkaný. A baví je to nějakým zvráceným způsobem. Tam vidíš východ slunce. Je to tak situovaný, že ti tam vychází to slunce nad tou runway a je to úplně krásné. Tak já bych se možná zeptal, jestli využili jste někdy odlet na vaši dovolenou z brněnského letiště. A druhý dotaz, to by mě zajímalo, co říkáte na potenciální Amsterdam? No takže počkej, jenom to shrňme. Doplní se Malaga.
Od března. A Řím. A Řím. Už se Ty dají jsou koupit, daný. už se dají Ano. kupovat letenky. Jo. Dívala se, no, Teď stejná otázka. kolik stojí? Ano. Tak to vím přesně. Já to tady. Malaga stojí 3200 Zpáteční. zpáteční, Řím dokonce 2400. Super. Ale je to jako nějaký libovo... Dneska nějaký já jsem datum. fakt prostě ráno dal libovo, jako je mi jedno, kdy poletím a kam poletím a všechny mi to tam seřadil. To znamená, když chceš nějaký konkrétní datum, tak to asi může být ta cena jiná, ale prostě dneska ráno to stálo 2400. A díval jsi si, jak často to lítá? Ne, já jsem si to nechal fakt jenom vypsat. Dvakrát týdně. co? Dvakrát týdně. Dvakrát týdně. Jo, aha, Ale tady ty dala dny linka. nevím. Jo, tahle linka má být dvakrát týdně. Všechny Takže ty to pravidelný znamená, jsou... že letadlo doletí do Říma, sebere ty lidi z Říma do vrátí se Brna zpátky. a to stejný potom udělají ještě jednou. Jo, ty dny nahoru nevíš. To se omlouvám, to jsem... To by bylo hezký, totiž jako na takový výlet, že jo? Přijdou jarní prázdniny, nevíte co s dětskama, všude plno na horách, nebo No není hlavně sníh. letos je svatý rok, Jubi- vyhlásil papež, jubilejní takže rok. do toho Říma se bude asi lítat jako o něco častěji, než by se normálně Přesně lítalo. To byli Přesně chytrý tak. na letišti. No. Myslíš, to jsou Až asi... já si- Vatikán rozhoduje, Počkej, ale já jaký si to, letadla vy si z toho lítají děláte hodně. srandu, ale já si myslím, že tu souvislost, jako Kuba má pravdu, že to jako může mít souvislost. Tak Já ono si to myslím, že není jo. jako ledaco, to je jednou za 25 let. Nedávno papež František otvíral ty brány a myslím si, že tu souvislost má a Řím bude tento rok jako hodně plný. To je krásný. Já uvažuji o té Malaze, protože mám Španělsko hrozně moc ráda. No a vy už plánujete letošní dovolenou? No právě, že plánujeme, ale teda zatím jsme v tom jako velmi tápeme, protože loňský rok, to jsme si tady říkali, tak to laťka je vysoko. Ale je pravda, že jsem na to narazil právě na to téma kvůli tomu, protože jsem si říkal, že bychom to mohli vyzkoušet a letět z toho Brna. No, a ty už jsi byla v tom Španělsku někdy? Byla jsem tam jednou ve Španělsku. Já nikdy jsem tam nebyl. A trošku jako přemýšlím, ale nevím, jak moc to tam je. Drahý to ubytování a tak. Ve Nevím. Španělsku. Podobný jak tady. Jo? Jako když půjdeš do Prahy, tak utratíš víc. Ale fakt. No a Fakt, tak počkej, jo? a řekněte mě, když byste teda jako uvažovali o tom, že poletíte do Říma nebo do Malagy, jak se dostanete, to je totiž to, co já nemám ráda na tady tom individuálním cestování, že ti to potom vlastně vyjde možná dráž, než když letíš cestovkou, protože se potřebuješ dostat z letiště do centra. Ano, tak to stojí zpravidla tak jako mezi půl eurem až eurem 50. Veřejnou dopravou. Jasně, Jo. protože ty nemusíš, to je ten Ford, ty nemusíš přece jet jako taxíkem za 50 euro, ty si můžeš normálně stoupnout do toho autobusu, tak jak bys to udělala tady. A asi neexistuje letiště, který by nemělo propojení veřejnou dopravou s centrem města. No, tak možná někde v Africe třeba. Nebo v Pardubicích. Ne, tam je samozřejmě taky, ale Tak tam je velký parkoviště přímo u toho. Víte, jo, ale to je- by the way, víte, které letiště v Česku má nejlepší dopravní dostupnost? Veřejnou dopravou? Brno. Ostrava. nevím, Protože má ale- jediné, které má vlak. Aha. Jakože přijede vlak přímo k Jo, letišti. jo. To je To Brno super. nemá, Praha, to víme, taky nemá, tak to má fakt Ostrava. Ale jinak souhlasím s tím, je pravda, že někdy ty zážitky, ty individuální cestování možná vyjdou trošku dráž, než když to máš organizovaně ve skupině. Ale já to nemám rád, takže já Co nemáš rád? cestovku. Skupinou, Já jsem s cestovku. cestovkou nejel v životě. Možná jednou, když před 20 lety někde na zájezd s kolama do Rakouska, ale vždycky si dovolené plánujeme sami. No, takže tak mě to popiš, protože já si to neplánuju sama. No tak najdu si tu letenku, nebo pokud letíme, anebo jedeme autem a bydlení, to je základ. A bydlení hledáš kde? No, Airbnb, nebo Booking. A jakou máte zkušenost s Bookingem a Airbnb? Je to na cenu, mně to totiž přijde, že už se ty hladiny úplně srovnaly Já to, a cenově to je stejný. cenu tam asi neřeším. Airbnb je prostě víc takový, že jsi vlastně trochu u někoho doma. Prostě když hledáš přes Booking, tak skončíš Je to v nějakém hotely. penzionu nebo v hotelu. Když hledáš přes Airbnb, tak velmi pravděpodobně budeš bydlet u vás naproti na patře u někoho, kdo to tak pronajímá. A já teda dávám významně jako přednost tomu Airbnb, protože často tam ti hostitelé nechávají nějakou pozornost, často tě uvítají a poradí ti, řeknou ti, hele, já chodím vždycky do hospody tady semka, běžte tam a tam nechoďte, prostě to je drahý, ale běžte na druhou stranu. A to je pro mě něco, co má jako hodnotu větší než hotelový pokoj.
Super, tak Hmm. možná tip pro vás, abyste letos se vykašlali na Čedok, Blue Style a Fisher a zkusili to s brněnským letištěm tak- na vlastní Takže triko. placený spolupráce jsou pryč. Ještě, že žádné nemáme. Ale nutno podotknout, že to není pro všechny. Třeba ne všichni ovládají jazyk, To je. nechtějí, Je to tak. nejsou schopni, je složitý se zorientovat na velkých letištích, najít ten správný vlak a ten platform a tak. Takže já to dokážu A pochopit. je to i o nervech. Ano, a pokud máš třeba velkou rodinu a ty malí děti a ty tam brečí a jsou unavený, tak svoje místo má oboje. To mě teďka připomíná, já jsem byla u rodičů a moje sestra plánuje výlet farnosti do Bulharska na misie, protože se tam bude nějak otvírat ten kostel a je tam nějaký jako výročí a tak. A ona říká, my smažujeme, že bychom letěli do Sofie letadlem, akorát my potřebujeme někoho, kdo by nás provedl tím letištěm. A já říkám, hele, no tak když vás bude skupina 30 lidí, tak asi to nějak třeba zvládnete, ne? Tam bude někdo. Ale my nemluvíme anglicky. A to mě vlastně v tu chvilku došlo, jak velkou výhodu má člověk, ten, který se v tom jako dokáže pohybovat, oproti lidem, kteří letěli třeba jednou nebo dvakrát myslím, s že- cestovkou a jsou vlastně úplně hrozně nervózní z toho, aby trefili to správné letadlo, aby se domluvili, aby vylezli z toho letiště v té Sofii a dokázali si to je najít fakt o vlak. té zkušenosti no. a odvaze, protože samozřejmě ty letiště všechny jsou udělané, takže když jenom poznáš barvičky a čísla, tak víš, kam máš dorazit, jo. A exit rozumí každý. Ale je pravda, že to je hodně o takové jako odvaze se do toho pustit. Mě by spíš zajímalo, co si myslíš, že je dražší na tom cestování sám? Že mně připadá, že když ty cestovky nakupují třeba i ty hotely hromadně, takže mají jako lepší ceny. No ale to oni si zase vymou z peníze od tebe, takže to jako... Jo. A No. ještě to jídlo tam třeba mně přijde. Když si to dáš jako do balíčku, jídlo, cesta a ubytování, tak si myslím, že se jednotlivec nikdy nedokáže dostat na tu cenu, na jakou se dostane cestovka. Jenomže ten for je v tom, že ty třeba si můžeš jako jídlo koupit třeba i jako v místním Já vím. Albertu a ušetříš jako polovinu peněz za jídlo. Já myslím, že máte pravdu oba. Ono hrozně z mé zkušenosti záleží na té destinaci. Jo. Evropa si myslím, že je rozhodně lepší si dělat sám, ale nějaký vzdálenější destinace, prostě oni koupí letadlo, mají nějakou cenu letenky a myslím si, že na té letence, což je největší položka někde vzdálenějšího cestování, většinou, protože to bydlení někde v Ázii je levný, tak tam asi oni dokážou dělat levnější cenu. Takže, ale já jako z principu, já se přiznám, že jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, protože já nejsem rád být organizován. Jo. Takže to nemám rád. Jo, já zase furt něco někde organizuju, takže když to někdo vezme za mě, tak jsem fakt Mně to je šťastná. přirozený, si to odřídím. Jo, Jo, sám. ale myslím si, že o tom to je, že vlastně je to fakt jako o té odvaze a o tom, jestli chceš zažít to dobrodružství, anebo si to prostě jenom užít a vypnout a všechno. Já třeba, když jezdím jako s klukama na motorky, tak to je jako chvíle, kdy já všechno vypnu. Vůbec nemám navigaci a jenom se dívám na ty světla přede mnou a jedu za nima a je mi úplně jedno, kam jedem, kdy tam dojedeme. Takže chápu, že Jo, to tak někdo jo. má i s dovolenou prostě u moře. Prostě víš, že dojde ve 12 hodin na letiště, tam je paní s modrým deštníkem a ta ho dovede až na tu pláž. Přesně tak. Hele, chápu, a že to někomu vyhovuje. můžu zkusit ještě takový téma, jako že jsme ti politici. Možná to je odvážný, a neříkal jsem vám to dopředu. Ale hodně se o tom mluví, jak je to teďka drahý všechno a ta drahota, nebudu jmenovat Čich, protože ono to je stejně špatně, blbost, to víme, ale vnímáte třeba ze svého okolí, že jsou lidi, kteří jako bojují s tím rozpočtem a kvůli tomu si ovlivňují tu svoji dovolenou, anebo se o tom spíš mluví jenom v médiích a ta realita taková není. Jaký je na to váš názor? Mně připadá, že se jako rozevírají nůžky. Že ti, kteří jezdili na dovolený, tak tam jezdí dál a ti, kteří na dovolený nejezdili, tak přibývá těch, kteří jako nejedou. Jo? V té vlastně skupině, v které se pohybuju teďka, tak samozřejmě ty dovolený si lidi dopřávají. A i ten argument mých kolegů je, když se podívejte na to, jak jsou vyprodaný zájezdy. Jo? Okamžitě jsou vyprodaný. Hodně se cestuje teďka. Ale nemyslím si, že cestuje vlastně celá společnost. Myslím si, že to je fakt jenom špička ledovce, která si to může dovolit a pak spousta lidí, která na to vůbec nedosáhne. No mě by zajímalo, jestli to je pravda, protože v mém okolí je taky řada lidí, kteří si spíš stěžují na to, že se nedostali do svého oblíbeného horského střediska na lyže, než že by na ty lyže nejeli. Spíš možná jsou někteří, kteří volí jako levnější varianty, ale tak, jak to dřív nebylo, tak za nás to bylo, když já jsem byl malej, tak
když jsme jeli jednou za 2 roky k moři, tak to teda bylo jako úplně, že to jsem měl pocit, že jsme jako, že fakt jako super. Ne, tak já moc díky za ty vaše názory, protože nechtěl jsem náš podcast dělat vážnější, ale zároveň je to důležitý téma, protože to vnímáme často v médiích. Já to nemluvil o cestovkách, mluvím spíš o našich politických představitelích v rámci naší země, ať už koaličních nebo opozičních, a myslím si, že je potřeba si ty věci pojmenovat, takže díky za ten názor. No a v tvojí bublině lidi co No já s váma souhlasím. Kuba řekl krásný příklad, který jsem chtěl říct, protože my jezdíme do Orlických hor přes Silvestra a takhle plno úvleku na Bukové hoře jsem ještě neviděl, takže jako ano, sněhu bylo málo, ale že bych vnímal nějaký rozdíl, že ubylo lyžařů, protože na to nemám, jako je to drahý. Je to drahý. Já taky jako bojuju a pak jsem jeden den už radši se šel projít, ale to chci já, protože radši ušetřím 600 za tu permici. Ale plno bylo. Mě ještě zajímá, když se vrátím k tomu letišti, kdo si myslíte, že by měl vlastně rozhodovat o tom, kam se teda bude lítat? Protože ono to asi o tom rozhoduje jako dost různých faktorů. Už jsme zmínili papeže Františka, který teda to nasměřoval do toho Říma. Ale samozřejmě o tom částečně rozhodují politici, částečně nějaký biznis. Tak jak to vnímáte vy? Tak jenom ať víme, jak to je. Tu plochu, tu vlastní Jihomoravský kraj a pronajímá to akciové společnosti letiště. Takže to má soukromýho vlastníka, ale asi mají nějakou smlouvu mezi sebou, jakým způsobem fungují a obstarávají kraj i Brno přispívá na provoz těch pravidelných linek. S tím, že teda bych čekala, že Jižní Morava a Brno budou mít třeba nějaké svoje požadavky, budou vnášet představenstvu té akciovky. Kvůli brněnským veletrhům, že chcou, aby bylo nějaké přímé spojení třeba. Nebo biznisu, že lítá nějaká jako biznisová elita vyjednávat věci, ale nevím, jestli potřebují lítat každý týden, to je otázka, jestli zaplnějí celé letadlo. No, za mě je to vlastně hrozně těžký obor, jak vlastně vybrat ty města a ty destinace, kam lítáš, protože předpokládám, že za každou tu destinaci vlastně musí zaplatit. Je tam nějaký poplatek i tomu cílovému letišti, musí se ti to vyplácet, budeš muset mít dost obsazený letadlo. Jako za mě provozovat pravidelné linky z města velikosti Brno není vůbec jednoduchý. No, ono to je velmi složitá a ty jsi to vlastně jako nastínila složitá problematika, protože ne všechny linky jsou dotované, protože někdy ty letecké společnosti si to v rámci svého biznesu zvládnou ukočírovat. Pak je tam taková ta veřejná podpora, tomu se tak říká, to znamená to město, kraj, municipalita se rozhodne, že chce podpořit a to je ta podpora a je to velmi složitě právně, jak moc se to může podpořit. Mám pocit, že to dokonce posuzuje Evropská komise nebo tak někdo, ale za mě, podle mě by to mělo vycházet z těch představitelů, ale já pořád jsem v tomhle, že ten trh by si to měl říct. To znamená, že uvedu příklad, možná si to vybavujete, nedávno se lítalo do Mnichova a pak to přestalo fungovat. Možná to bylo nějakých rozhodnutí a bylo špatný. Já myslím, že ten trh by si to měl říct. Takže podle toho, jak uvidíme, že jsou naplněny ty linky, tak zvažovat nový a jiný destinace, případně když se tohle to nepodaří? Dá se dělat nějaká poptávka, dá se dělat nějaký research, dá se dělat něco jako zjistit ty potřeby těch lidí, jako ať už k nám, nebo zase z Brna ven. Ale tak mě napadá, že bychom si mohli udělat otočkový let do Malagy, aby jsme zjistili, kolik tam lítá lidí, ne? Ne, nemyslím na začátku, protože to bude vyprodaný, ale možná by stačilo se zeptat na letišti, kolik mají prodaných letenek. Asi se přesně tak, kvůli tomu nemusíme lítat. Dá se to zjistit asi i levnějc než to, ale je vidět, že Maruška prostě do toho Španělska letos já chce. normálně docela o tom uvažuju, protože já teda, abych ti řekla, já nejsem žádná fiflena, která jezdí jenom na připravený zájezdy s all inclusive, jo? Jedno léto jsem vzala děti, nabalila jsem jim baťůžky a jeli jsme na 3 týdny vlakem na výlet po Evropě. To bylo super a tam jsem si zajišťovala teda všecko sama. Jo? Bylo to náročný? Bylo to náročný. Dobrodružný? Zjistila jsem, že do Rakouska už nikdy nepojedu, protože to je nejdražší stát v Evropě. Tam ty náklady byly strašně vysoké. Ty jsi nebyla ve Švýcarsku nikdy? Jo, do Nebo v Andoře třeba? Takhle, nebyla. Lichtenštejnsko? Ne, nebyla, máš pravdu. Takže z těch okolních Rakousko teda překvapilo a velmi příjemně mě překvapila Itálie. Skvělý vlaky a levný. Všecko. Takže dobrý. Takže napište nám, kam se letos chystáte vy
a zdali plánujete využít brněnské letiště. Já moc děkuji za dnešní diskuzi. Nakonec jsme byli schopni mluvit o letišti a možná bychom mohli ještě déle, ale to je za nás všechno. Já moc děkuji Marii a Jakubovi. A Martine, my děkujeme za tebe. A my děkujeme, že nás posloucháte. Ano. Lajkujte, sdílejte, komentujte. Mějte se krásně. Ahoj. Vši dobré do nového roku. Natáčíš?